Takže čuste lidi, moje jméno je Single a vítám vás u dalšího videa a co věnujeme dnešního videa, tak v dnešním videu vám opět přečtu nejlepší komentáře a nejlepší příspěvky nebo nejlepší komentář nebo nejlepší příspěvek z přiznání kluků a holek. Dneska jsem to vzal více z přiznání kluků, protože na holkách se neuměl najít nic, jako co by mě zase tak pobavilo nebo u čeho být nejlepší komentáře. Tohleto video točím asi po páté, to bude pátý pokus, protože natáčel jsem to 4krát na mobil, protože nevím proč, ale neměl jsem najít foťák a nějak mi to nešlo, tak na mobil jsem to vždycky natočil a pokaždé, jak jsem to natočil, tak vždycky ten nějak smazal se ten záběr, nebo se to vždycky seklo a vymazal se to, takže jsem prostě s tím jsem skončil a točím už teďka jenom na foťák. Takže já myslím, že nebudeme zdržovat a no se do toho pustíme. Tak jo, pustíme se tedy do prvního přiznání. Na krytý bazén chodíme kvůli těm masážním tryskám, i když by se s tím koule asi masírovat neměli. Tak jako já nevím, tohle ten, prostě já nevím, jako jestli koule by se s tím zrovna měli masírovat, protože já myslím, že to musí asi trošku bolet, ne? Protože přece jenom já jsem to neskoušel, takže až někdy půjdu do nějakého akvaparku nebo do bazénu, tak to určitě vyzkouším, dobrá rada, protože tohle jsem nikdy neskoušel, si s tím namasírovat kola. To musí bolet přece, možná prdel jsem zkoušel, ale koule to musí bolet, ne? No comment, tohleto prostě koule si s tím masírovat. Můžete to zkusit, dobrá rada, zkuste to, když tak mi to napište do komentářů, jestli vám to bylo příjemné vůbec, nebo jestli z toho fakt ty koule potom bolely, protože nechci to riskovat, přece nechci se zranit. Tak a nejlepší komentář, jelikož prostor pod hladinou není monitorován, nevidím v tom žádný problém, naopak to může být velmi příjemné. Tak tady to je pravda, ale no tak jako, já nevím, jestli to je monitorováno, nikdy jsem neviděl ty kamery, teda pokud teda nejsou v těch tryskách přímo ty kamery, teď si dáte. No, to musí být teda úžasný pohled, jako no, tohle to nechtěl být kameraman, tedy a vidět všechny ty záběry, ten plavčík nebo kdo se na to dívá, takže tenhle ten komentář, no, ten byl lajký, udal jsem se zasmál, protože je fakt dobře vymyšlené a ten nevím, jestli je vážně monitorovaný, já myslím, že to není, ale prostě zkuste ty koule si namasírovat a pak mi to napište do komentářů. Jdeme na další přiznání. Tady tedy další přiznání a to je nikdy jsem nesrál na záchodech ve škole. Tak myslím, že tohle je asi většina, protože já osobně taky nikdy nesrál na záchodech ve škole a nikdy toho jsem nelitoval, protože já bych to za prvé, na základce tam nebyly dveře, to je první věc, k tomu bude ten komentář pokračovat, ale na základce nebyly dveře na to a na třetí bych to nestíhal, protože za 5 minut se nestihne vysrat ani kočka, to je prostě není možné, jako fakt za 5 minut, abyste třídy vletí, teďka už ještě dovysvětlovává, jak se to v té dělá, proč sčítání je odčítání a plus je minus a takovéhle hovadiny a stejnak prostě na ten záchod to nemůžete stihnout, jako no a teď tady máte, no comment, to není možné a přejdeme na tedy ten komentář. Já jsem jednou musel čekat celou přestávku, abych mohl ve vyučování jít na hajzel, mám totiž kabinky bez dveří školníků, že raději nemění. Tohle jsem říkal, že prostě dveře ke kabinkám asi na základce nepatří, my jsme to taky neměli, asi to takového člověka neznám, není z naší školy, no. A tedy pokud asi chodím na nějakou podobnou školu, kde chodím já, tedy na nějaký podobný styl školy, kde nemění záchodové dveře, nevím, proč ten školník už asi nechci mít, protože asi byly pořád hnědé z něčeho, takže tohle to taky nebudeme nějak moc komentovat, ale ten příspěvek, ten komentář, ten mě docela rozesmál. A přejdeme na další přiznání. Tak jo, máme tady další přiznání, tohle je trošičku, trošičku takové jináčí než jsou ostatní. Někdy, když jsem sám doma, se vysedu, vezmu si špejly a vrtám se v tom. Například z toho dělám obrázky, sošky, rozstřizuji šlupky a studuji strukturu toho hovna. OK, tak teď to, jo, to mi připomíná toho borce, pokud jste viděli minulý díl, tak když to neviděli, tak bude v outru, ale pokud jste viděli minulý díl a tam byl ten borec, vlastně co, když je doma sám, tak si hrál na ten vrtulník nebo na to letadlo, tak tohle je ten celý borec, prostě totální idiot. Asi mám hlavně nějak vymeteno, nebo vůbec nevím, co s tím je, ale tohle to prostě, to není možné, ne, tohle to prostě, to je tak na 10krát měsíčně k tomu psychiatrovi a ne 2krát, jak byl ten borec, co si hrál na to letadlo. Prostě tohle ten příspěvek, nevím, jestli tohle je pravda a pokud je to pravda, tak Bůh s tebou, fakt, ne, nenormální, to prostě není normální, takového člověka prostě nechci znát, nechtěl bych ho poznat nikdy. A nejlepší komentář, pan Florajch, vystihuje to úplně přesně, tak jo, přijdeme dál. Tak máme tady poslední přiznání od kluku a to je, bylo tu přiznání, že týpek nikdy nestral ve škole, já to vezmu z trochu jiného soudku plného hoven, ve škole se jdu pravidelně 2krát týdně, vždy před tělocvikem, ať jsem lehčí a líp mi to běhá, funguje to, doporučuji.
jak jsem říkal, já bych to absolutně nemohl stihnout, protože na základce nebyly dveře a navíc teďka máme 5minutové přestávky, takže já bych to absolutně nemohl stihnout, pokud by to teda nebylo nějaké akutní, to bych byl za sekundu asi hotový. Takže tohleto prostě ne, tohleto já bych to nestíhal a jestli on teda sere fakt před tím tělocvikem, tak mu přeju pevné nervy, protože abych na těch hajzlech nevydržel. Některé hajzly byly tak hnusné, nebo ten smrad, ten se tam vždycky držel. Já nevím, jestli dalo, že vždycky to tam smrdilo méně než předtím, než to uklízečka vyčistila. Takže to je taková menší záhada a ten nejlepší komentář je ve škole chčí na prkenka, aby byla zahřátá pro kolegy. Kámo, s tebou můžu žít na škole, tak já nevím, jako protože ty taky pajac, chci stát prkenko, já teda, pro ty, co tam chodí na ten hajzel do školy, já teda, jak jsme chodili na zakladku, já jsem ty lidi znal, co tam si teda rádi vysrali a teď si vemte, že byste si sedli a měli byste mokrou řiď. Už taky máte mokrou spocenou z toho, jak tlačíte pořádně a teď vemte, že byste ji měli mokrou už toho, jenom jak má to někdo zechcal. Já bych byl nasraný, takže bych normálně tam nainstaloval si kamera do té mušle a normálně by to monitorovalo, protože to není prostě normální. Ale většinou vždycky si to prkenko zvedal, takže on to musí fakt dělat a schválně budu dopisovat, se většinou přijde a když už teda na ten velký, tak už teda to prkno aspoň zvedněte, jo, protože, tak aha, takže už vím, proč je prkenko vždycky teplé, jak jdu kanál na záchod, to si budu muset s někým vyřídit. Tak jo, a přejdeme na přiznání holek. Tak jo, máme tady první přiznání holek a to je, nesedí mi žádná podprsenka, co mám dělat. Tak doporučuji číslo 1 rada, neber si podprsenky od mámy a rada číslo 2, neber si podprsenky od babičky. 2 rady a máš to vyřešený. Takže je blbost, jako nevím, ale že by ti včera seděla a dneska už by ti neseděla, tak jedině, že by mámka špatně uspořádala prádlo, nebo babička uspořádala špatně prádlo, tak máme 2 problémy, 2 řešení, přehoďte si podprsenky, anebo choď bez podprsenky, pokud máš teda pěkné kozy. Doporučuji, určitě to každý kluk ocení. A nejlepší komentář, přestaň si hrát na holku, Petře. Určitě znáte, prostě tohle ten komentář to totálně zabil, fakt pokud jste nějakou operaci podstoupili a máte ještě takový ten reflex, že ráno prostě vezmete podprsenku a teď vlastně zjistíte, že jste přeoperovaný na kluka, tak tohle to dá zabrat a přejmenovali jste se na Petr, komentář vystihuje, perfektní, nemám chybu, nemám slov, tohle je prostě úžasné. A přejdeme na poslední přiznání. Tak jo, máme tady poslední přiznání a to je, bez nás byste chlapi byli v otvoru. Tady to máte napsaný, samozřejmě, vy to vidíte. Takže vlastně já bych to bral takhle. Kdybychom holky neznali už od samého zrození a nějak bychom se dokázali sami rozmnožovat, tak bychom v podstatě bez nich nebyli v tom odporu, protože bychom na nich nebyli nějakým způsobem závislí a nepotřebovali bychom je. Takže tohle jsme trošičku nedomysleli, pokud bychom samozřejmě o ně přišli teďka, tak by tam samozřejmě nějaká ztráta velká byla docela, ale nebyla by zase podle mě tak úplně, protože většina kluků, což je samotných, tak se přece o sebe musí postarat sama, že kdo jim asi bude dělat obědy a tak, jako, takže úplně to není pravda. A teďka nejlepší komentář, nevím no, kdyby žádná neexistovala. Vystihl prostě neexistovala by, protože by žádná nebyla. Teď jsem řekl v podstatě to samé. Takže určitě tohle to není úplně jako příspěvek, který by měl největší pravdu, protože si myslím, že by to takhle nebylo, kdyby to takhle vážně bylo. Teď jsem se sám zamotal, takže neberte to moc v úvahu. A tohle by bylo asi z tohoto videa všechno. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like nebo odběr, klasika, znáte to. Napište mi prosím vás komentáře, vždycky si rád přečtu pod videem, dělá mi to velikou radost, protože aspoň vím, že ta tvorba aspoň někoho zajímá, někdo si dal tu ochotu napsat ty pár slov mi tam napište, prostě nic vám to neudělá, napište mi tam komentář, že se vám video líbilo, nebo co by měl zlepšit. Někdo mi tam psal, že bych si to měl naučit přečíst ty příspěvky, protože minule jsem to po sobě jakoby neuměl přečíst, vzhledem k tomu, že jsem tu větu trošičku jinak poskladal a už nedává tak smysl. Já jsem se to teďka pokusil přečíst všechno správně a myslím, že jsem neudělal chybu. Pokud jo, tak se omlouvám, ale myslím si, že už to bylo lepší než minule. Tak tohle by bylo všechno, já se s vámi loučím už po druhé, tohle bylo všechno už po třetí a čus.